Jako druhá bude písnička Cvrček houslista, autorem je Emil Hradecký a Jindřich Padlík. Já jsem to upravila do dvojhlasu, ale protože je nás málo, zatím zaspíváme jednohlasu. Jinak je to součástí mého zpěvničku zpívání, nás baví číslo 2. Cvrček houslista. Home.
Nyní poprosím solistku, opět žákyni paní učitelky Marušky Studeníkové, a to je Elička Redlingová, která si vybrala písničku Skřítkové neboli Šupy dupy. Vidíte, že pěvecký sbor už se obléká, nebo respektive obléká svoji hlavu, abychom to měli autentické, najednou z dětí máme trpajzníky a zaspíváme si Šupy dupy dup. Jinak samozřejmě, kdo písničku znáte, umíte opakovat, přidejte se k nám. Zpívání je strašně zdraví. Pozdravila už po druhé dnes Andělka Sausová, která si připravila na dnešní podvečer písničkou Když se zamiluje. Zpívejte písničku pro jeho písničku, nechte ho jít.
Povědět dnes vedem pěs, že kotě mňau, mňau, co spí v botě mňau.